Kladno Ostrovec přijede na kolej číslo 5. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Dejvice a Praha Bubny. Vltavská pravidelný odjezd. Ve směru Kladno Ostrovec pravidelný odjezd 9:45. Yeah, I'm going to have to go to the hospital.
Vážení cestující, na koleji číslo 2 vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 19864 společnosti České dráhy linky S45 vedle Zlatého ostrova pravidelný odjezd. A nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Tady je číslo 12.30. Společnosti České dráhy, linky R24, ze směru Praha. Vážení cestující, na koleji číslo 3 vlevo nastupujte do parního vlaku.